A myslím, že už tady poslední nejrychlejší oslavu. Nastane tu Vipin. Praha číslo 1 je Knajfová Adéla Zemlína. Praha číslo 2 Bronková Tereza Olmouc. Praha číslo 3 Hrašková Zuzana Šala. Praha číslo 4 Svobodová Barbora Laguna Novíčí. Praha číslo 5 Uhliková Daniela Mož. A Praha číslo 6 Horáková Karolína Laguna Novíčí. V této výstavě vyhraje Praha číslo 4, je to Kovácová Johanka z Laguny Novíčí,